Čau lidi, tady je Mopka a dneska tu máme video ze Survival Games, mapa číslo 3. Mohli jste se všimnout, jsem tu za Šumcem. Čus, this is my Pippi. Zaspíváš to? This is my Pippi. Dobře. Čekáme už tu celkem docela dost dlouho. Jo, je to tak hodinu, tu čekáme, že jo? This is my Pippi. Ne, ale fakt to nespívej. Jako jestli to fakt chcete slyšet, tak vám dám potom odkaz do popisu, ale... Dobře, hele, už to začíná. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 10, 9, 8, 7, 6, Přímo, jo? Ne. 5, já tam mapa. This is my Pippi. Lagy, jak jsou tu všetci a to se nedá. Oh, Já jdu this radši is my- pryč. Sumče, že jsi zdrhnul. Jo, Kde jsi? tady na Homesteadu, potom Sandstoneovým. A asi mě někdo zabíjí, nebo Já tě co? vidím, jsem za tebou. Tak ty mě Já zabíjíš. tě nezabíjím. Dělej, pojď, jdeme. Jo, dělej s tím lukem, zabíjej. Kam jsi šel? Tady jsi vedle mě, aha. A ne, tady ne, tudy ne. Ne, tam ne, tam šli všichni. Pojď za mnou. Kde jsi? Tady. To jsi ty? This is my Pippi. Máš něco? Nemám. Já Nemám taky. nic. Nemám nic! Pomoc! Tě zabíjí. Au. Dobře. Mě někdo zabíjí, Tak nějaký se nech hajzl. zabít! A jestli to je s lukem, tak musíme Tak se nech kličkovat. zabít. Ne, Já jsem ne. totiž umřel. Stejně za chvíli tak Day budeme starting. končit. 1. This is my Jsem na Pippi. jedničce, kdyby si chtěl. Já skočím do lávy. Já! Ale nějak rychle, jo. Jo. Mám docela lagy, když mám tu F11 dole, ale to nevadí. Hej, mě to zabíjí, vole. Kill that. Jsem tu. Já taky já. A já vám to zase stopnu. A ozvu se, tak čau. This is my Pippi. Já pořád na... This is OK. Pippi. Jsem v týmu s nějakým Rosy.cz. Jo, počkej. Jo, a ještě jsem si vzpomněl. Aha, já nemám skin. Aha, tak sorry. Čau. This is my Pippi. Nech toho, prosím, prosím. Prosím. Mad Mike, Mad Mike. Mad Mike, je Mad tady, Mike, Mad Mike. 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 Mike Mat. Je tu Mike Mat. Jo, už to Já si začíná. končí. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Let's go! Shit. Ano, tam bude nějaká cesta pro mě. For me. Chest for me. Ano. Ano, meč. Já utíkám. Já mám 2 ryby a string. A víš, Co co mám máš já? ty, kde jsi? Já mám lagy. Pomoc! Ne, měl jsem dost dobrý věci a zabili mě. Co jsi měl? Co jsi jsi nějaký měl? meč, jablka. Fanda tady není, fapuje. Fanda tady je. A tady je. Já taky a já mám mám lagy. lagy. Oh. Jo, víte, čím to bude? Možno. No, tak myslím, že tenhle díl byl dost nudný, takže už bych to dál neprotahoval. Já se s váma loučím Tak. a u Já příštího taky. dílu čau. Mějte se a smějte se. Čau.